Strategická poloha, výborná dopravní dostupnost a možnost výstavby haly. Přesně to nabízí tento komerční pozemek v obci Čebín. Nacházíme se na trase mezi Brnem, Kuřimí a Tišnovem, což z této lokality dělá zajímavé místo pro podnikání. Sjezd z obchvatu Čebína je vzdálený přibližně 500 metrů a v těsné blízkosti se nachází také železniční stanice. Celková výměra této parcely činí 3079 metrů čtverečních a územní plány umožňuje využít pro výrobu, skladování nebo servisní provoz. Aby bylo možné lépe představit potenciál tohoto místa, byla zpracována také studie skladovací haly. Navržený objekt má přibližně 42 metrů na délku a 15 metrů na šířku a ukazuje jednu z možných variant využití. Na hranici pozemku je k dispozici elektrická přípojka a pro zásobování vodou byl realizován vlastní vrt. Součástí nabídky je také rozsáhlá dokumentace a vyjádření dotčených orgánů, takže velká část podkladů pro další přípravu projektu je již připravená. Pokud hledáte místo pro realizaci vlastního podnikatelského záměru, ráda vám ho osobně představím. Jmenuji se Michaela Nečasová z Remarks Deluxe a těším se na setkání.